Všechno je připraveno, můžeme jet. Vzhůru do práce. Nazdar Tondo. Čau čau, vítej. Jedeme. V kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně.
otočte se vlevo. Držte se vlevo. Držte se vlevo. Patrně, Tando, patrně, všichni ještě spí. To jenom my jsme raní ptáčata, Tondo. Co ty, ty jsi ponoční, nebo? Držte se vlevo. Jo, takhle.
Jo, to bych asi nedal mít noční a pak hned denní. A co tam dali tam do? No jo, no, tak to se nedá prostě nic dělat. To hádaj správně, měl by být na Moravě tenhle víkend. Držte se vlevo.
Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Přepočítávám. Jeďte rovně. Jeďte rovně.
Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Sorry. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
držte se vpravo. Držte se vlevo. Držte se vlevo.
kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Držte se vpravo. Teď sjeďte. Nazdar Pepčo, čau čau. Dušenko, ahoj, vítej, vítej. Pepiku, jo, dneska, jo. Nebo dneska. Teďkon. Odpoledne ještě nevím. Jestli bude něco. Hele, single teďkon. Dušenko. Objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
Jo, má mody, třeba tenhle trak je modovaný. Na kruhovém objezdu použijte první A výjezd. Pak světla, myslím, že tam mám ještě modovaný, ale to je asi všechno. Jo, a ekonomiku tam mám horší. Teď sjeď tady. Přesně, proto jsem v mínusu. No ono spíš proto ne, protože jsem zjistil, že vlastně když tohle Fordíka dám na nadměrný náklad, tak se objevím 300 metrů vysoko, rychlostí asi 5000 za hodinu. Takže s tímhle autem nesmím brát nadměry, no. Tak snad se mi někdy poštěstí a koupím si auto ze hry. Držte se vpravo a potom a budu moct tahat paky nadměry, no. Který mě teda fakt jako lákají. Odbočte vpravo. No a samozřejmě, jak jsem 300 metrů vysoko s tou rychlostí, tak samozřejmě musím zrušit zakázku, takže to je minus 6000. Poškození návěsu taháče nákladu 100%. Takže se mi to stalo asi dvakrát nebo třikrát, tak proto jsem tak jako hodně minus. No jo, odpočívat by si chtěl. Když tady zrovna není kde. Třeba Tondo včera, když jsem jel z Polska, ze zhora z Polska, jsem do Istanbulu, tak jsem dostal za to 9000. Jenom. Samozřejmě ty ekonomiky jsou ještě mnohem horší, ale to už bych asi jako fakt nedal. Ale, benzínka. Jak se tam najíždí? Kudy? Ne, obráceně. Bude střídání řidičů. Nevadí, najdu novou trasu. Odbočte vpravo. Střídám řidiče. Na ty? No. Chceš jít teda řídit? A nebo jo. Tak moment, my si vystřídáme. Pojď. Jo, ty tam máš Pepsi. A ta letěla. Nedošáhnu na pedál, jo. No to si udělala ty. Tohle? Jo. Tak. To tak jdem? Tohle jsem udělala. Tak jdem? Jo. Tak nastartuj. No jaký je to? Tohle?
tenhle. Tak, ještě jeden. Zepla elektroniku. Ještě jednou, ten samej. Tak. Jdem. Ne, nesahat, já umíčím. Odbočte vlevo. Doleva pojedem, jo? Ne, budu mám to pod kontrolou. To říkám, že to pomůže. Odbočte vlevo. Tak se drž vpravo. A já pojedem doleva, jo? Jo, nechlo. Vpravo. Já umím. Neboj. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Tady doleva. Odbočte vlevo. Jdeš do protisměru. Protože jde do kopce a je těžký. Ale na tý, kolik jsi měla těch piv už? Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Tady pojedem doprava, jo? Sjeďte vpravo. To už jsi měla blika dávno. Já jsem neměla žádný pivo. No ale nevypadá to tak. Zatím ti to dá, no. Jakž takž. Drž se mezi těma čarama.
Jeďte rovně. Tam červená. Natálko, drž se v tom pruhu. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Druhým výjezdem, jo? Tak tady je první. A tenhle je druhý. Objezdu použijte druhý výjezd. Druhým výjezdem, jo? Teď sjeďte. Nic nastavu si ten pomat, abych nemusel šlapat na ty a pedály. Koukej na cestu. Děkuju. No nic, trefila si tu značku.
Tak když vidím, že jedeš do toho sloupu, tak ti to musím asi vzít, ne? Jeďte rovně a potom odbočte vpravo. Jej doprava. Odbočte vpravo. Můžu, stojí tam karavan. Pohyni trochu. Nemůžu jít rychle, když je tady 50. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Druhým výjezdem pojedem, jo? Teď sjeďte. Směta. Usměr tam.
Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Prvním výjezdem, jo? Teď sjeďte. Prvním. Už nechceš? No, docela ti to šlo? Až na pár drobností. No, protože to musíš ovládat. To není jenom, že točíš volantem, víš? Jeďte rovně. Jeďte rovně.
Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Použijte první výjezd. Teď sjeďte. Držte se vlevo.
Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Dobrá, pojedeme jinudy. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
jeďte rovně a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Dám novou trasu. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
jeďte rovně. Držte se vlevo. Sjeďte vlevo. Držte se vpravo. Sjeďte vpravo. Jeďte rovně.
Držte se vpravo. Sjeďte vpravo. Jeďte rovně.
Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Všichni čarti, nástup! Kubo, díky za follow, vítej mezi námi, čau čau. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
otočte se vlevo. Nazdar Levický, já bych to řekl celý, ale já tady mám dceru, tak když tak někdy jindy. Držte se vlevo.
držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Přepočítávám trasu. Všichni čarti, nástup! Pavlku, díky za follow, vítej mezi námi, čau čau. Napíj se, jo? No tak jo. Tak moment, já si vypnu sledování hlavy.
Ale oni byli strašně s malýma písmenama. Hledám písmenu. Novou trasu. To bych nepřečetla. Tak jsem vzala hlubu, který jsem tak obyčný. Pavlku, už teda piju. Vydrž. Všichni čarti, nástup! Dominátorku, díky za follow, vítej mezi námi. Napij se, dobrá, napiju se. Tak jsme napitej.
Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo.
Tyjo, to bylo fechachy. Mně taky auto začíná na F. Hatch. Držte se vpravo. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo.
jsem přesně věděl, že mi to tam pošlo. Děkuju. Dalších 100 euro v... Jo, lambo.
nevadí, najdu novou trasu. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Přepočítávám. Jeďte rovně. Dobrá, pojedeme jinudy. Jeďte rovně. Objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Držte se vlevo.
Držte se vlevo. Držte se vpravo.
Držte se vlevo. Držte se vlevo. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vlevo.
Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak jsem právě přišel o tahač.
No jo, no. To se nedá nic dělat. Tak jo, díky, že jste se mnou cestovali. A uvidíme se večer. Jo, budu muset, Kristýnko. Budu muset, no. Ani nevím, kolik mám. Jo. Ani nevím, kolik mám peněz teď. 76 tisíc. No nic, každopádně děkuju, že jste se mnou cestovali. Uvidíme se večer při pravidelném streamu. Takže mějte se pěkně, já se jdu podívat taky na sluníčko. Takže díky a čau čau.